Čau, tady Martin a dneska pro tebe mám film American Psycho. Opět se jedná o jednu z těch starších klasik, o který jsem si jistý, že jsi minimálně někdy aspoň slyšel. A kdyby nějakou náhodou třeba ne, tak si určitě někdy viděl tenhle krátký klip nebo tenhle mím, který se teď pohybují všude po internetu. Film se odehrává v 90. letech 20. století v New Yorku a pozoruje jednoho psychotického investičního bankéře, čti seriového vraha, který pomalu ale jistě začne propracovat své psychické nemoci a závislosti, až už sám začne úplně ztrácet pojem o realitě. Víc už ti to asi prozrazovat nebudu, ne, jen se tě zeptám, zajímá tě, kolik lidem se tomuhle našemu Magurkovi povede ublížit, než na ní přijde policie, nebo spíš, jestli na ní vůbec někdy přijde policie. Zajímá tě kontext scény, odkud pochází ten Sigma Gigachet výraz, který vydá všude po TikToku. Zajímá tě, jestli náš psychoušek svýmu prokletí nakonec úplně propadne, nebo jestli to nakonec celý třeba nebude úplně jinak. A pokud tě odpověď na aspoň jednu z těch otázek aspoň trochu zajímá, tak se plně usáď a poslouchej shrnutí. Film začíná několika zrovna večeřícími investičními bankéři. Patrickem, kterýho hraje Christian Bale, který ho prostě znáš, každý zná Christiana Balea, dále Timothy, Craig a v poslední řadě Brian. Všichni z nich jsou díky své práci a pozici už daleko za vodou, o čemž nás má ujistit restaurace, kde jedí, účet za $600, který přijde málo, a tyhle 4 platinové kreditní karty určitě taky dokazují svý. Jakmile banda skončí se svou večeří jak od člověka, tak se přesouvají k jiný další činnosti a tou je tanec v klubu. Patrick dostal na starost obstarat drinky, u čehož má takový běžný barový řeči. Co ten Patrick bude asi za člověka, říkáš si? Dobrá otázka, jelikož přesně to dáme vysvětleno v další scéně, kdy můžeme Patrika pozorovat při jeho ranní rutině. Dozvídáme se, že to je 27-letý investiční bankéř, který žije v 11. patře v nějakém velice minimalisticky zařízeném bytě v New Yorku. Na stejně dokonalý jako jeho byt je i Patrikovo tělo, o který se stará pak jako hodně důkladně. Takže jeho ranní rutina zabírá tak hodinu a půl, že jeho spotřeba krému za půl roku je to, co ty bys nepotřeboval za celý život, no prostě kdejaký Dre Drexler by mu mohl jen závidět. Dalo by se vlastně říct, že Patrick je takový pionýr všech těch men's morning routine a men's lifestyle youtuberů a časopisů. Nicméně jakmile dokončí svou zmíněnou 3-hodinovou rutinu, tak se Patrick vydává do práce. No a z čeho se skládá pracovní náplň člověka, co si může dovolit takovýhle byt v New Yorku, říkáš si? Z toho, že nejdřív zaúkoluje svou asistentku, ať mu udělá rezervaci na oběd, pak ji nepřijde, ať si příště vezme místo tohle sukně podpatky a zapne si televizi. Fakt, to je zatím veškerá Patrikova pracovní náplň, jelikož se následně posouváme do večera, kde ho můžeme vidět cestovat s snoubenkou a slyšet jí říct. Your father practically owns the company, can do anything you'd like, silly. Tak to už je jasný. Společnost, ve které pracuje, patří jeho otci. No a dále, když Patrik zrovna netráví čas v rachotě, nebo křičím na Vietnamce, že mu nejsou schopni vyprat jeho první polečení, údajně politý brusunkovým džusem, tak si nechává hrát v pozadí ve svém bytě za blíž dne a přemýšlí, do který z fancy newyorských restaurací se dneska večer vydá. Pro Patrika je výběr správní restaurace fakt velká věc, jelikož to jde ruku v ruce s jeho statusem. Do nějakého pajzlu by ani nepách, protože by ho tam mohl někdo vidět, ale na druhou stranu, na ty úplně top tier 10 z 10 restaurace ještě taky úplně dosáhne. Jeho dřívější 4,5hodinová ranní rutina nás mohla přesvědčit o tom, že si Patrik na svém zevnějšku a na tom, jak působí na ostatní, skutečně zakládá a jedním z takových způsobů, jak by mohl udělat dojem, jestli na dobrý místo ve fakt dobré restauraci. Jako jsem ale říkal, na ty úplně top tier 10 z 10 restaurace furt nedosáhne a tak mu nezbude než se spokojit se zlatou střední cestou a ne Barkádií, kam vezme na místo svý snoubenky nejlepší kamarádku, kterou už nějakou tu chvíli za jejími zády pígluje. Samozřejmě to není z toho důvodu, že by jí měl nějak rád nebo že by se mu líbila. Ne, je to z toho důvodu, že to je prostě hezká holka, kde doby můj záviděl a přesně o tom jde. Tohle je zkrátka v kostce Patriku v život, respektive život člověka, kterýho si Patrick Bateman vytvořil a za jeho zevnějškem skrývá svoje pravý já. Do jeho pravýho já bude moct nyní trošičku nakouknout, jakož nás čeká slavná, ikonická scéna, kdy se naši bankéři porovnávají svoje vizitky. Ještě zmíním, že tomu předcházelo představení dalšího z bankéřů, jistýho Paula Allena, kterýho si Patrick moc neváží. Paula hraje Jared Leto, kterýho si mohl v poslední době vidět třeba v nepovedeném Morbiusovi nebo podobně nepovedeném sebevraženém oddíle. Každopádně důvodů, proč Patrick nemá Paula rád, je hodně. Jedním z nich může být třeba ten, že si ho plete s jiným bankéřem, jistým Markusem. Zkrátka o něm Patrick smýšlí jako takovým judoj, prostě blbečkoj, což se ukáže jako ne tak úplně pravda, jakož Paulovi se povedlo uspět s Fisherovým účtem. A určitě si teď říkáš, co to kurva je Fisherův účet, co? Já nevím, to není důležitý, prostě to je velký pracovní úspěch v branži investičních bankéřů. Tím se Paulovi povedlo udělat celkem dojem, ale ne v dobrém slova smyslu, jakože by si Patrick řekl, že je dobré, že by se mu něco povedlo. Právě naopak, Patrick je naštvaný, že se někomu povede větší úspěch než jemu. Zvlášť takovýmu, podle něj blbečkoj, jako je právě Paul Allen. No ale co je ještě horší než to?
že se Paulovi povedlo zajistit rezervaci v Dorsie, což je právě jedna z těch 10 z 10 restaurací, do kterých se Patrick snaží dostat už roky. No a co je ještě horší než to? Doslova poslední křebíček do rakve Patrikova ega. Takže při následném porovnávání vizitek Patrik zjistí, že ta jeho je ta nejhorší. A to na ní byl tak hrdý. To všechno jsou každopádně věci, které Patrik může jen těžko zkousnout, a tak se svoji frustraci rozhodne večer vyjádřit na jednom nešťastným bezďákovi. Zpočátku řekne, že mu chce pomoct, že si jen vydá nějaký peníze, jenže namísto nějakých dinéro si s onou kufříku vydá nůž, kterým začne bezďáka bodat. Třemi údery ho připraví o život a dalšíma třema kopačkama zabije jeho psa. Úplně nevím, jestli je tohle Patrikova první vražda, ale soudle toho, co jsme ho mohli slyšet říct na začátku filmu, bych si troufal říct, že není. Tak jako tak si Patrik na svůj klkan připsal plus jedna, psa nepočítám, a asi z té vraždy nikdo nepodepřívá, jako se přesouváme o nějaký čas do budoucnosti, kdy se Patrik účastní jedný vánoční párty. Shodou okolností tam potká právě i Paula, vzpomene si, že ho vlastně furt má za Markuse, a tak ho napadne jedna věc. Vyrodí se mu v hlavě takový jeden plán, a sice, že ho pozve na večeři. Ten jeho pozvání přijme, potkají se a Paul udělá jednu velkou chybu, a sice, že se nechá Patrikem opít. Ten ho neopil z toho důvodu, aby byl večer povolnější, i když na svůj byt co vezme tak jako tak, ale z toho důvodu, aby byl méně obezřetnej. By mu nepřišlo divný, že má Patrik v obýváku zakrytý nábytek, že má před sebou na zemi rozložený všude tyhle noviny, no a hlavně, aby mu nepřišlo divný, že má Patrik na sobě doma pláštěnku. Mají z toho důvodu, aby si nezasral svůj fajnový oblek, když následně vezme do ruky tuhle nablízkanou sekeru a Paula tam s ní zabije. To je jeden z momentů, kdy můžeme vidět Patrika být skutečně sám sebou a skutečně si užívat života. Konečně může vyjádřit svoji frustraci za tu vizitku, za tu restauraci, za to jméno, zkrátka za všechno. Jakmile tenhle moment krátkého noční ale pomine, tak ho čeká tvrdý návrat do reality, a sice, že se musí nějak zbavit těla. Patrik zvolí metodu, že ho nacpe do tohle pytle, naloží do taxíku a udělá s ním bůh ví co. To nám není nijak ukázáno, ale je nám ukázáno něco jiného, a sice jak se Patrik vkrade ze použitího klíčů do jeho bytu, jak mu zbalí věci a jak nahraje na jeho záznamník, že odjel do Londýna. No za mě 10 z 10 krytí, to prostě teď nemůže nikdo podezřívat, ne? Těžko říct, jelikož se následně přesouváme o neurčitý čas do budoucnosti, kdy Patrika v jeho kanceláři navštíví detektiv Donald Kimble. Patrik ho přijme a mají spolu takovou menší konverzaci, kdy se Donald ptá na pár otázek, jako třeba jestli Paula znal, jestli si byli blízký, kam chodil na školu, víceméně běžné otázky, nic zvláštního. Tak, byla ten obyčejná policejní vyptávačka za účelem zjištění nějakých informací o Paulovi, nebo je Patrik podezřelý, že by s tím mohl mít něco společného? To je dobrá otázka, určitě se to ale nestaň zjistit z Donaldova výrazu, jakož tahle scéna byla natočená speciálně tak, abys to z ní nepoznal. Byla natočena třemi různými styly. Jedním stylem, kdy to měl William Dafoe, detektiv Kimble zahrát, takže se jistý, že je Patrik nevinej. Druhým stylem, kdy si měl tvář, takže se jistý, že je vinej. A třetím stylem, kdy ho měl jen tak maličko podezírat. Následně byly všechny tyhle party vmíchány do sebe, abyste měl nejmenší tušení, stejně jako Patrik, jak na tom Donald vlastně opravdu je. V našem psychopotůčku je tahle návštěva ale vzbudila menší obavy, a tak vymyslí další plán. Součástí toho je naložit k sobě do auta tuhle zástupkyni nejstaršího povolání, představit si jako Paul Allen a odvést jí do svýho bytu? Proč jí neodvést rovnou k Paulovi, když už se tak představil a ví, že ten byt prázdnej? Těžko říct. Nicméně Patrik se ten večer snaží pro Kristy udělat fakt nezapomenutelný, napustí jí vanu, dej to nejlepší šampaňský, prostě fakt nezapomenutelný. Tomu by mohlo pomoct, že si k tomu pozve ještě jednu holku, a ne další dvě oči, jsme byli schopni potvrdit, že v pozovkách Paul Allen živej a zdravej. No a když už je tam oběma, dostane zaplaceno, tak je rovnou obě přefikne. V tom legálním slova smyslu. Jako každý normální chlap si u toho kontroluje svůj zatlý bicák, no znáš to. Po chvíli má Patrik hotovo, dička byla nahozena, a tak se přesouvá zpátky ke svýmu pro ně prázdnímu životu. Tím mám na mysli šňupání čar na hajzlech v klubu a odvádění si top modelek na svůj byt. Jo, chudá chlap, hrozný život. Naše nešťastná blondýnka, ale asi úplně nevěděla, do čeho jde, jsou odjedle těla blondětých vlasů, kterými si Patrik hladí další den tvář. Není nám úplně na 100% nějak potvrzeno, co se s ní stalo, ale soudile tohle záběru budu předpokládat nejhorší. V samý scéně dále můžeme vidět Patrikovu asistentku, Jean, jak mu akorát něco nese do kanceláře. Ten si uvědomí, že asistentka je vlastně taky člověk, další živá bytost, kterou by mohl zabít, a taky pozve na večeři. Patrik moc dobře ví, že pro něj má Jean slabost, ví, jak se na něj dívá, a tak to nemusí ani nějak konačit, a na Féra jen řekne, ať přijde k němu domů večer v 7. To ona skutečně udělá, Patrik nabídne zmrzlinu, během čehož máme možnost si na 100% ověřit, co se stalo s tou nešťastnicí z minulý noci. A zatím to vypadá, že Jean čeká podobný osud, vzhledem k tomu, jak Patrik začne hladit své kuchyňské nože a hledat lepící pásku u sebe ve skříni. Nakonec jako potenciální vraženou zbraň zvolí tuhle pistoli na hřebíky, přiloží Jean k hlavě, jenže než by stihl zmáčknout spoušť, tak mu zazvoní telefon.
volá jeho žena, což Jean trošku znejistí, trochu v ten moment ztratí o Patrika zájem a namísto slíbený večer se radši jen odejde pryč. A musím zmínit, že mě trochu překvapilo, že se Patrik ovlád. Člověk by si mohl myslet, že se mu Jean mohla zalíbit, že po všech těch schůzkách a obědech potkal někoho, kdo se na nic nehraje a mluví upřímně, jenže to podle mě není ten případ. Patrikovi by nemohlo být víc uprdele, jaká Jean je, co dělá nebo cokoliv, i kdyby včera zachránila 40 dětí z hořícího domu, tak by dneska bez problémů uříz hlavu. Co ho podle mě přimělo změnit názor, je, že už by byl až moc na očích. Donaldovi by to další zmizení už 100% přišlo prořelý a jestli by ho očích nebyl prořelý předtím, tak po tomhle už by byl určitě. Nehledě na to, že za ním během tohle týdne byl ještě jednou, můžete se něco zeptat a domluvit si s ním na zítřek oběd. No a když jsme u toho oběda, samo sebou je tématem konverzace, co se stalo s Paulem Allenem, načiž Donald přijde s tím, že se ptal jeho asistentky, kdy s ním mluvila naposled a podle ní to byl nějaký prosincový den, kdy měl mít večer schůzku s jistým Markusem. A takže by Patrikův plán skutečně fungoval a Markus by se stal prostředím číslo 1? Ne tak úplně, jelikož Donald říká, že má Markus na ten večer jedno neprůstřelný alibi, a sice, že byl v klubu s Craigem, Timothym a Patrikem? Donald řekne, že tohle alibi potvrdil jak Craig, tak i Timothy a nakonec i sám Patrik řekne, že to je pravda, že tam byl vlastně s nima taky. Trochu se tom ztrácíš, viď? Ta nevadí, uděláme si takovou menší rekapitulaci. Celý to začalo tak, že si Paul spletl Patrika s jistým Markusem. Patrik toho využil, pod Markusovým jménem vylákal Paula na večeři, aby, kdyby někdo vyšetřoval jeho nevyhnutelné zmizení, tak aby se jako prvním podezřelým stál hnedka Markus. To se tak skutečně stalo, v podstatě mu jeho plán jakžtož vycházel, jenže Donald řekne, že Markus řekl, že ve večer Paulova zmizení nebyl s ním, nýbrž s Patrikem a ostatními bankéři, se kterými se normálně schází. Důvod, proč by tohle řekl, může mít dvě vysvětlení, buď za A, i Markus dělal něco nelegálního, o čem nechtěl, by policie věděla, tak si taky vymyslel nějaký lživý alibi, nebo za B, tohle Markus vůbec neřekl, Donald si to vymyslel, aby viděl, jak Patrik bude reagovat a jestli bude lhát, že to byl s nimi, nebo jestli řekne, že to není pravda a přijde s dalším, úplně jiným alibi na ten večer. Patrik udělal tu chybu a řekl, že tam byl s nimi, což tak jako tak byla prostě chyba, jakož tím přišel o možnost zdiskreditovat Markusova alibi a opět z něj udělat podezřelýho a zároveň tím možná Donaldovi dokázal, že je lhář. Chápeš? Dává to smysl. Co si o tom Donald ale opravdu myslí, nám je nadále záhodou, když se přesouváme zase na naše známé místo, kde Patrik opět nabere naši starou známou, ale tentokrát ji už konečně přiveze právě do Paulova bytu. Opět tam je ještě někdo další, tentokrát jistá Sára. Oběma Patrik hodí něco trochu na uvolnění do pití, čehož záhy využije a zase ho můžeme vidět ty obě klátit. Kristy už to asi stačilo, zaplaceno dostala, tak co by tam dál dělala. Začne si tiše sbírat své věci, že odejde pryč, jenže ojoj, na to už asi pozdě, Patrik opraví já, už se zase začalo projevovat a taky nezbyde nic jinýho, než stát neutěk. Během tulání se po jeho bytě objeví několik mrtvých těl, ať už patří komukoliv. Náš psycho už se na to po ní rozeběhne, hochu nahatej s motorovkou, jenže Kristy se povede před ním schovat. Povede se jí dostat až úplně z jeho bytu, ťuká všem na dveře, zkrátka se snaží upoutat co nejvíc pozornosti a nějak se zachránit. Dokonce se jí povede dostat až skoro do přízemí, jenže Patrik měl v téhle situaci víc štěstí než rozumu, hodil po ní jeho pilu dolů ze schodu a povedlo se mu ji s ní jen tak trefit a zabít. Čili zas projednou jeho šílený běsnění zůstane bez povšimnutí. No a čím víc Patrik tuhle svoji touhu po krvi krmí, tím víc si potom chce, až se dostane do situace, kdy násilí a vraždění je pomalu to jediný, na co myslí, což můžeme vidět třeba tady, když si vybírá peníze z automatu a přijde za ním tahle kočka. Jo, tohle hezký, malý, roztomilučký koťátko. Patrik ji vezme a pod pohrůžkou zastřelení nakáže, ať se vleze do toho automatu, což mu přikazí tahle stará bába, která si za to od něj vyslouží kulku do těla. Vyměnila tak svůj život za ten kočičí, jenže tahle střelba upoutala pozornost policie a Patrikovi nezbyde nic jiného, než stát na útěk pryč. Chvíli utíká, ale jeho dvě nohy jsou hovno proti policejním autům, ty ho doženou a rozpoutá se menší přestřelka. Ku podivu zní jako vítěz vyjde právě Patrik, který mu se nějak povede vyhodit do vzduchu jedno z policejních aut a následně se dá opět na útěk pryč. Během toho vleze do jedné budovy, kde začne zase bezmyšlenkovitě zabíjet lidi, jako třeba tohle strážního nebo tohle udržbáře. Poté vstoupí do další, identické budovy, kdy už strážního nezabije, a to z toho důvodu, že to je jeho budova, ve který má kancelář. S jistotou, že z tohle už se nedostane až do strany do životí, se rozhodne udělat jeden hovor a zavolá svému právníkovi, který mu řekne pravdu. Řekne mu o tom bezdějákovi, o té modelce, o té týpce s motorovou pilou a o několika dalších holkách a studentkách, který zabil někde venku na parkovišti a jejich tělo pak hodil do popelnice. No přizná se, že zabil dohromady něco mezi 20 až 40 lidmi a že některý dokonce i jed. Řekne, že pár těm holkám sežral mozek a že několik dalších zkoušel i vařit. No blázinec. Dále ještě dodá, že zítra bude v jednom baru, pokud ho do té doby nezatknou, a že by se tam s ním rád potkal a prodiskutoval jejich další postup. Ku podivu to ale zatím vypadá, že se Patrikovi skutečně povedlo uprchnout, jako se přesouváme do dalšího dne, do jeho bytu, kde ho akorát můžeme vidět dávat si sprchu.
Následně se vydá zpátky do Paulova bytu, kde jsme uviděli schovávat všechny ty mrtvoly, co Christy objevila. Dokonce přijde i připravený, jenže když vlezem dovnitř, tak nikde nic není. Co? Kam se kurva poděla tahle místnost? A kam se poděly všechny ty těla zavěšený v tom šatníku? Patrik vůbec neví, co se děje, nechápe, jak se to vysvětlit, a tak se zmatený, jak lesní včela vydává do toho zmíněného baru, kde doufá, že se potká se svým právníkem. To se tak skutečně stane, Patrik se s ním nadokřičí a teď se podrž. Teď to bude fakt hodně, takže pozorně poslouchej. Jeho právník, Harold, mu řekne, že dostal jeho, Davisovu zprávu a že mu to přišlo jako dobrý prank, že to byla fakt sranda. Řekne, že jeho představa, že by ten idiot Patrik Bateman dokázal někoho zabít, fakt rozespál a prostě to bere celý jen jako prank. Patrik na to odpoví, že to nebyl prank, že on je Patrik Bateman, že skutečně zabil několik lidí, včetně Paula Allena, a že si to všechno neskutečně užil. Haroldův robotický výraz ve tváři nám to moc nevysvětluje, až do doby, než se nám řekne, že to prostě není možný. Řekne, že před pár týdny večer se s Paulem Allenem v Londýně, už se dál s Patrikem nechce bavit a tak odejde. Na to Patrik, zmatenější než dřív, usedne zpátky ke svým kolegům a tím film končí. The end. A já vím. Určitě si teď myslíš, co se to kurva děje, o co v tom filmu doopravdy jde. No a nám se nabízí dva možné scénáře. Za A, Patrikovi se to všechno zdálo, že ty vraždy se udály jen v jeho hlavě, o čemž by napovídal třeba ten fakt, že jeho asistentka, Jean, našla jeho deník, ve kterém byly všechny ty vraždy nakresleny a zmíněny. Dále samozřejmě to, že podle Harolda je Paul stále naživu, to, že nešel ten byt vyklizený a mrtvoly nikde, to, že jako obyčejný biznismen přestřelí několik člených policajtů a vyhodím auto do vzduchu, to, že automat, ze kterého vybírá peníze, poňouká k tomu, aby do ní narval kočku. Zkrátka tohle všechno by nasvědčovalo možnosti A, že nic to vlastně nebyla realita. Pak se nám ale nabízí i možnost B, a sice, že Patrik skutečně všechny zabil. To by vysvětlovala přítomnost detektiva Kimbla, který by přece nemusel Patrika vůbec navštívit, kdyby se Paul nestratil a skutečně byl v Londýně. Dále by tomu taky napovídala například ta scéna s těmi vizitkami. Všechny ty vizitky byly úplně stejný, s minimálníma, na první pohled neviditelnýma odlišnostma, což mohlo právě reprezentovat osobnosti všech těch bankéřů. Všichni vypadali víceméně stejně, drahý obleky, stejný účesy, stejný chování, stejná potřeba získat co nejlepší místo v těch nejlepších restauracích, všichni byli zkrátka skoro jako přes kopírák. Z toho důvodu si Paul spletl Patrika s Markusem a z toho důvodu si tak mohl Harold slíst Paula s někým jiným, s kým mohl v Londýně mít tu večeři. Stejně tak se pravděpodobně spletl Patrika s tím jistým Davisem, jak jsme ho mohli slyšet ho tady na konci oslovit. By the way, Davis, how's Cynthia? K tomu si musíš ještě přepočítat teorii, že Patrik s Haroldem se do tohohle momentu nejspíš nikdy neviděli a komunikovali spolu asi ne přes telefon. Proto tomu Harold začátku nevěřil a měl to jen za prank, jelikož ta realita, připuštění si, že to všechno, co Patrik říkal, je pravda, je tak absurdní a nepravděpodobná, že si to jinak ani vysvětlit nedokázal. Ale co ta scéna s tím bytem? Jak vysvětlíš, Martine, tohle, ptáš se? Celý film se odehrává v neurčitém časovém období. Nevíme, po jaký době se Patrik rozhodne navštívit Paulův byt po jeho poslední návštěvě, a tak by se to dal vysvětlit, jakože teď těla policie objevila, někdo ten byt pak koupil, opravil a nyní se ho zase snaží prodat. Je to hodně těžko uvěřitelné vysvětlení, ale je to reálný a upřímně mě nic jiného nenapadá. No a nakonec, úplně definujícím důkazem je, že sama režisérka filmu Mary Herun řekla, že to nebylo jen v Patrikově hlavě. It makes it look like it was all in his head, and it's, as far as I'm concerned, it's not. Take a look. A za mě ten konec udělaný teda hrozně špatně. Zhruba po tuhle scénu se film nesl v celkem nadprůměrném tónu. Je to dobře udělaný, je to dobře obsazený a ještě líp zahraný, ale ten konec? Prostě jen taková nablejskaná bída. Přijde mi, že se ten konec snaží působit až moc sofistikovaně a složitě, namísto toho, aby ti prostě jednoduše vysvětlil, o co tam jde, protože upřímně, takhle to vůbec nedává smysl. Film si jistýma scénama protiřečí a nechává to je na tobě, tady si řekneš, že si to Patrikovi celý zdálo, nebo ne. Za mě se mu to teda určitě nezdálo, už jen třeba kvůli detektivu Kimlovi. Harolda bych si dokázal ještě jakž takž vysvětlit, OK, ale ta scéna s tím bytem, to se dá vysvětlit fakt jen těžko. Osobně bych tomu filmu bez téhle jedné scény dal tak 75%, ale takhle jako celek to spadlo jen na takových 55%. Určitě mi dej ale do komentářů vědět, co na film říkáš ty a jak si ty vysvětluješ ten konec. Jsem na vaše divoký teorie fakt zvědavej, nicméně tím bych to už uzavřel a my se slyšíme zase někdy příště. Do té doby buďte dobrý lidi, já jsem Martin a čau!